Cultist Knife. Připomíná mi to druhou sérii, 48. díl, kde jsem dostal od týpka Poison. Já už jsem doma, já jdu domů, já tady umírám na nějaký Poison. Já jsem umřel! A je tu i protilátka. Funguje vůbec? Jdeme to zjistit. Tak a mrdneš do mě obě dvě dávky, jo? Já ti dám jednu. Tak. Počkej, co? Jo. Dobrý, pojď do mě, pojď do mě. A ještě jednu. O, to je ono. Tak, co se děje? Jenom pain? Máš něco ty? Jenom pain o frakturu. Au, počkej. Neser. Jo, už. Já taky. Tak, a teď si dáme schválnit tu protilátku. Tak, ty nemáš, tak si to pořádně uži. Schválně, co se stane. Jsi začal kašlat, jo? Nějaký příznaky. Bolest. Bolest. Pecka. Zdravím všechny, tady je Melfice, já vás vítám u 18. části zaší gameplay série na hruje Escape from Tarkov. Dnes tu mám Michaela. Čus. Čus, brácho, tak co asi tak dneska budeme dělat? Dneska půjdeme Zero to Hero, protože jsem chudé. Tentokrát ale se sekirkou, tak doufám, že to půjde líp než minule, a abychom nebyli staknutí jen na jedné mapě, dáme si jich dneska víc, tak snad nám vyjde aspoň jeden raid, no. Jdeme na to. Tak jak se na co cítíš? Cítím, že to bude dobrý. No já si taky myslím, že s tou sekerokou to bude o hodně líp, než kdy předtím. Jsme ve třetí části šli pouze s nožema, že? Tak zkusíme, jak to půjde s tou sekerou, co dělám, vole, já nemám backpack nic. No a tam může být gana, ale... Ani hovno, tam nenajdeš, třeba tady může být. Kurva, podívej, musíme... hned Giselka, dej mi. Co? To je frajer. A dost. Počkej, tady je gun case-a. Se taky podívám. Hned. Podívej se do benzíny, jestli tam není něco. Ty vole! Scav sniper, dobrý. Nic se neděje. No tady jsou luxusní věci. Jo, tady taky ty vole, hele, mám baterku. Dobré. Dobrý start. Ty vole. Nic no. Ten sniper je nepříčetný, ale. Jo no. A jde po nás. Pěkný, viď? Vole, jdeme. Do prdele, skav před náma. Bacha. Mám brokovnici, jo? Takže ty máš žizelku, ty tam musíš naběhnout, jak musíš potichu. To je jasné. Někde u té ještěrky, jo? Jo, je tam furt, je v tom rohu. Jdeme na to, pojď. Vedle, au. Klíčku, jako au. O život, vole. Au. Pojď, křípni ty sráči. No, ty vole. To nevyšlo přesně podle plánu, takhle, že bych ztratil Giselku frére, jo? No, ale to nešlo. Jasné. Já neměl staminu, že jo, takže jsem tam klikal, vole, a říkám, co se děje, ty vole. No, ještě mě sejmu druhý skav pecka, takže druhý pokus, jdeme na interchange, jo. A tentokrát budem nekompromisní. Pojďme. Jsem zvědavý. Jo. Ale já nevím, kde jsou tady gany. Asi tady dole, ne? Já nevím. Já se dole vždycky ztratím, ty kráče. Dobře, no tak radši půjdem ven. No, budeme venku, domluvíme se s nějakýma frajerama, no? Tak teď tím jdem naproti, jo? Teď. No, teď jo. Já nemám nohy. Počkej, tady je stežka. Co tu máme? Pojď. Helmu. No, těžký recon. A sušenky, kdyby náhodou, víš co, já se nabumbám, jo? A můžeme jít dále. Frajer, ty vole. Sači. Pojď mi. Tak tady se podívej doprava, jestli tam něco není. Jo, co? Jdeme po něm. Kde seš? Já lutím. Tak co to je? Dávaj mačí prej. Hej, on má SKS-ko, pojď.
Co? No tak víš co, musíš být skiller na tajc to. Jebe ty vole. Počkej, já ho tady vylutím, jo, jdem ti sehnat gunu. Jo, no, mu dal jednu. No pravím, to neznáš pravý hák, vole, úplně jedna hned, vole. Jo, no. Na Tysona prostě, jo, jdeme. Tak tam na tom ti to nešlo a tady no. Zase vyšnul na jednu ránu. Ty vole. Noši. No je to víc si lutí, dít, jo. Počkej, já hledám grafiku, kdyby náhodou, už co, ale v prdeli. Jdeme pryč. Musíme ti najít gun. Okej, okay, hledám klíček. Tak, ten ti bude govnu. Abych mohl nepřítelovi odemknout mysl. No, možná tak rake v sobě, vole. No. Jdeme. Dej ne. Jestli, no, jestli chceš, tak tam je to leťák, kdyby se zesral strachy, vole. Já si myslím, že to už je jedno. No. Já to nevidím jinak, než půjdeme dovnitř, no. Dobře. No musíme jít dovnitř. Moje gana je hladová. Au? Hmm. Ta sekerka nejde aspoň hodit. Myslím tě, když jsi to viděl, stačí jedna rána, vole, a je to. Frajer. Teď se budeme dostávat do toho místa dění. Mhm. Co? Co? Taky nerčeníš, nebyl tak dobrý nápad, víš co, já ti to vynahradím, jo? Tady na Lighthouse. Je všechno možný, jo? Pecka. No. A kdyby se potkal nějakého borce, tak se ho zeptám, jestli nám nedá gunu, jo? Ať máme nějakou tu šanci, jo? No. No. Tak jak jsem ti to učil? Pravačkou, jo? Pravačkou musíš. Pravačkou, tak. Aha. Tak jo. A co když jsem slabé? No tak to už je smutný. Cítím, že když půjdeme sem nahoru, tak vítězství je na dosah. Jak už máme gunu, tak pak je to jednoduchý, neboj. Já cítím, bude tak pach strachu. Ty vole, musíš se tomu podat, víš co? A? Co? Teda... jakože víš jak, ne? Protiklad, jo? Nahned. Ty tak, jo? No, jsem rád, že se rozumíme. A když to zahrajeme jako na pána, jo? A budeme nekompromisní. Tak vidím možnost výhry. A on tam bude někde, neboj. On se ukáže, jo? Tady nám nic nehrozí, tady to jenom proběhneme. Tak určitě. Co? Co jsem říkal? Ale prosím tě, to jsou místní větry, vole. Mm-hmm. Tady je to v pohodě, pojď. Tady nejsou vůbec žádný looty. Tohle tady je mrtvola? Ne, on žije. Co to je tady? Co? Wait a minute! Tady nejsou vůbec žádný looty. Tohle tady je mrtvola? Ne, on žije. Co to je tady? Já jsem zabil tebe! Sorry! Co to je tady? Why are we still here? Just to suffer. Every night. I can feel my leg. Tak hele ty chlupe, takhle bychom se nedomluvili, jo? Asi takhle kamarádi nebudem. To bylo omylem. No jo, takhle. Jo, za správnou cenu to zapomenu. Au? Tak jdeme radši. Au? No. Já se od tebe budu držet teď dál. No já si myslím, dej si ten distance tak 10 metrů. Au? Já se tvý pravačky bojím. Zjistíš, že to nejde hodit. No. Ale v tajstom baráčku jsem no. Nespočetněkrát umřel, jo. Vždycky tady někdo byl. Takže si zkusíme zeptat o pomoc. Jsme hladoví, unavený. Jo. A potřebujeme gunu. Hello, no, is anybody inside? We are starving, we need gun. Hello? Tak teď tentokrát tady asi nikdo není, ne? Přijdi na hned. Už se někam dostáváme, no. Je ticho? Ne, tak to zdupal ty. No ty? Doufám. Ne ty? Ne ty jsi zdupal. Ne. Hey, we are friendly. I'm friendly man. I have no gun. I need your gun. Please borrow me your gun, please. No, don't shoot me. Oh.
Na custom si je hezky a bezpečno, tak jsme si řekli, že jako poslední raid by nebylo špatný jít na tu mapu, že jo. Že je Michael, no samozřejmě, no bezpečno, tady je úplně si, hej, já chci Giselku, tak, pojď mi. Ne. To je moje, pojď, to je ono, to, máme granát. Co? Máme šanci. Pecka. Tak mi. Teď to vidím hodně světle, jo? Mhm. Pojď. Já se tam potom nevejdu. Jsem asi hodně papal polívčičku. No, tam byla asi burger ještě k tomu, ne? Něco takovýho. Asi radši ten granát vezmu do ruky, nikdy nevíš. No tak jo, hlavně se neuklikni. Ne, to se nestane. Ne. Pojď. Hledej, tady jsou krabice, všechno. Ale máme gunu. Šel jsi, jo? Aha. Pecka. Je juice, já nemůžu vypít. Prdele. To je M-ka, na. Ti hodím na zem. Vem si. Budeš mě protektovat. Mhm, 855, půlka zásobníků, pecka. Dobré, tak jdeme do Craighausu. No, máš zbraň? Ne. Pecka. Aspoň iFacty, vole. Ti můžu dát bandáž, jestli chceš. No, ty nechci. Už tak víme, kam si pro něj zajít. Jdeme pryč. Já mám dvě u sebe, když tak. To je zatím nějak moc hladce, jako. Já bych chtěl skava. Chtěl by to nějakého smashnout. Podívej se tam první, doprava. Slyším tam toho, vole. Tlumič. Tlumič. Vidíš někoho? Ne. Jo, já vidím, pojď. Ty zelený kontejnery tady, přímo před náma. Jsem z kavy nebo ne? Nevím. Běž se tam podívat. Musíš ho dát. On tady není. Mrtvej. Pecka. A střílí se sem z konstruktu, jo? Máš zbraň. No. Jsi vzal? To je další hráč? Já už nemám zbraně, Potřebuji zbraň. Ne, ty jsi mi vzal tu jeho gunu. No tak si ji vem. Pecka. Já nemám náboje, takže jsem vem piči. Vem si tu jeho gunu. Tak, v klidu. To dáme, vole. To je ono. Je mi gunu? Tak. Jsi ready? No. Tak, nastavíme na full auto. Less than half, jo. Já nemám další zásobník. Pecka. Dobré. Pojď. Tady jsi ten měl, tady jsi ta mrtvola přímo. To byl nějaký frajerist, ty vole. Já jsem ho zabil, jo. Hráče, jo. Mám skava. Si musím sročnout ten, ať si můžu přebít. Ne, skav nahoře asi. Tak to nebyl hráč, to je skav. Aha. Dobré. Pecka, to je lepší zbraň. Měl pípíka, jo. A zahodím asi tu M4. A jestli musíš? Na dní nemám náboje. Ty vole. Dobré. Jsem si vzal to AKčko, protože jsem ti dával tu M4, jo? Tak je to fér, ne? Jo. No, dobré. Tady unloadnu. To měl FMJčka. A to vůbec nejsou 5.45-ky. To ani nenacpu nikam. Ale někoho vidím. Dobrý, ne? Dobře jsem ti řekl polohu. No, já ho viděl taky, že dobrý. No, jak je to pecka. Jako popis polohy byl by geniální. No, já si taky myslím, no. Já se v tom zlepšu, víš co. Co? Dobrý, to je skáv. Je tady někde frajer. Jo?
Ej, týpek před náma, týpek! Jo, to jsi ty dobrý. Ne, já myslím, že jsi to... Ne. To prdele, na kde seš, do bajzlu, já potřebuji helpy! Já se slyším. Chce roky praxe. Jako dobrý. To mohl tady zatočit na benzinu, nebo co to je. Počkej, něco zkusíme. Tam ten luxusní granát. Ne, ten už jsem vyhodil. Tady je totiž exit. Aha, a... Jo. Tak dobré, jako poslední to, raid, to nebylo špatný. Pecka. Tak to by bylo Zero to Hero zase po dlouhé době. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like video, komentovat a pokud se nedali obr, tak určitě zvažte. A do další části, zatím čus, borci. Čus.